asi 4:15 a my jedeme do Prahy, jedeme na letiště, protože dneska odlítáme na Sardinii. Dobré ráno, tím jsme po snídaní a právě jdeme na pláž. Jsme konečně u vody. To už teď vidím, když se jíme krásně na terase, já vám to musím ukázat, mám výhled. Pěkně zaplacení. Are you listening? Damn.
uličku, který je takový umělecký, protože všude fakt jsou na budovách nějaký budovy, kresby, které něco znamenají, něco symbolizují, třeba ohledně světové války či nějakých politických neschodů. To městečko je fakt hezký. Tak, teďkon jsme na farmě, mezi horama úplně. Jsme tady s pastýřema, kteří vlastně tady pro nás přichystali velkou hostinu. Máme tady nějaký prase se bude píst a různý sýry a vína budeme ochutnávat. A vlastně jsme zjistili, že taková jedinečná možnost se mezi ně podívat, protože málo kdy, vlastně většinou, když se chcete podívat, tak jenom zajedete do města vidět ty ulice. A takhle mezi horama to je fakt jako málo, takže jsem strašně ráda, že jsme se sem dostali. Je to fakt super, vám tady ukážu všechno. Vypadá to krásně a hlavně krásně to voní, tak jsem zvědavý. Tohle teďka může. Já jsem Spartána, descendent perde Helena, descendent perde Helena, volný prostor, žádný ploty. A je to jako fakt pěkný, doufám teda, že mě za chvíli netrkne. Tam jsme vyšli nahoru, takový krpal, ale stálo to za to, podívejte se, jo, ale tam nikdo. Jsme se vůbec nemáme vodu nic, jenom jsme si vlastně to si nemysleli. A ten výhled, ten jako k mě boží. Molto bene. Tak právě jsme na letišti Porta Smeraldi a máme bohužel zpoždění. No to bylo mělo jet, asi za hoci mělo jet, ale zjistili jsme, že máme nějak zpoždění, takže to pojede až za 3 hodiny. Takže nejsme úplně nadšení, ale zase na druhou stranu máme možnost se podívat ven do města, takže budeme koupit do Costa Smeraldi, takhle to se těším. A nesměli jsme ten toho balíček s oběrem, se do toho nakoukla, máme tam nějakou díži s olivama v nějakém, to je dovolí taky dobrý, takže si myslím, že to asi tak špatný vyčekání nebude. Plovací vesta je pod vaším sedadlem. Se potřebuju cestu, když sakra letí. Količka. Ty prace, ty vole. Fuj. Fuj. Víc to nejde. Ne.